Dobrý večer, milí krajané, dámy a pánové. Nezapírám, že jsem hluboce dojata tady tím krásným přivítáním a vůbec tím pocitem, že dýchám opět po letech ždánický rodný vzduch. Děkuji mnohokrát paní starostce, paní inženýrce Stafové za květiny a za ta milá slova úvodem. Naše mamky se opravdu znaly a moje maminka záviděla strašně její mamince, že Iva se měla v práci jako doma a že pracovala, že lozila po střeše a spravovala střeši. Tak to jsem já nikdy nedokázala a bylo mě to neustále předhazováno. Že taková světová sportovkyně a pracuje doma a já jenom peču nějaký štrůdl. Ano, peču taky štrůdl. Z takového toho taženého těsta na to nemám čas, tak kupuju těsto listové, naplňuju to jablky, anebo tvarohovou náplní s povidlovým přidáním. Tak to je všechno, co vím o štrudlech. Zatím moje děti, vnuci i pravnuci to jedí a žijí. Milí přátelé, já vlastně nevím, co čekáte od té naší dnešní takové besedy. Prvně jsem uvažovala, že bych vám řekla, abyste se občas někdo něco zeptali. Ale můj manžel, který je moudrý, mě říkal, to pro Boha nedělej, mohli by se tě zeptat na něco, co by tě potom mrzelo. Protože jsou v životě zákoutí, o kterých třeba člověk by nerad veřejně mluvil, tak soukromně ano, to by se leco zdalo špitnout. Tak ale kdybyste jo měli něco na srdci, co by se mohlo veřejně vyventilovat, tak se klidně zeptejte a já vám to buď to řeknu nebo neřeknu, jsou vždycky dvě možnosti. My jsme vám připravili program, aspoň jsme se velice snažili, aby byl hodně pestrý. Začneme operou, potom se podíváme do světa muzikálu a tak trochu pohladíme po srsti také klasickou operetu. Mám-li k tomu váš milý souhlas, tak bychom začali. Když něco utrousím ze svého života, tak nevadí. Vadí?